Náš pane, chci ti poděkovat za další možnost společně, i když na dálku, uvažovat nad tvým slovem a tati chci prosit o tvého ducha. O stišení pro mě i pro každého, kdo poslouchá a o to, abys mi dával ta správná slova. Za to ti děkuju. V jménu Pána Ježíše. Amen. Přátelé, vítám vás u dalšího online kázání a jsem rád, že můžeme pokračovat v našich zamyšleních a že i takto na dálku můžu být s vámi. Dnešní kázání má název Málem jsem uklouzl. Málem jsem co? Málem jsem uklouzl. Já sám mám rád hudbu, mám rád písně. A jsem rád, že i v Biblii jsou písně zaznamenané. A jsem rád, že tam je také životopis, nebo že můžeme zjistit něco málo o jednom velkém hudebníkovi, o kterém se zase toho tolik neví. Kdo z vás už někdy slyšel biblické jméno Asaf? Skoro vidím, jak se zvedají ty ruce. Tak pojďme na něj. Pojďme se podívat, co se v jeho životě skrývá. Kdo z vás ví, kdo to byl Asaf? Vidím taky nějaké ruce, ale je jich už méně, jo? V období krále Davida, ve zlatém věku Izraele, izraelského národa, kdy Izrael prožíval národní rozmach, se objevuje taky záznam o jistém Asafovi. Bylo to v době, kdy se David radoval z toho, že je truhla smlouvy znovu přesunuta tam, kam patří. Do Jeruzaléma. Kde postavil stánek svatyni. David. Tedy. A je to období, kdy je Izrael věrný svému Bohu. Právě díky svému věrnému králi. A v té době začíná jakýsi počátek chval ve svatyni, kde jsou ustanovení taková nějaká chválící kapela, chválící skupina. David vybírá tři zpěváky. Jmenují se Asaf, Heman a Etan. Jsou to tři důležité persony. Ty měli vést při bohoslužbě zpěv. Sám David, a to asi všichni víme, rád zpíval, hrál taky na hudební nástroj a víme, že složil nejeden žalm, takže možná i proto, že mu byla tak blízká hudba, tak chtěl, aby ve svatyni právě probíhaly chvály i touto formou. A nás bude zajímat právě ten Asaf. Jeden ze tří. Byl to hudebník, hrál na harfu, zpěvák, skladatel. 12 z jeho písní máme zaznamenaných v Biblii právě v podobě žalmů. A on měl sloužit před truhlou smlouvy a měl za úkol připomínat lidem Hospodina Boha Izraele právě formou hudby a zpěvu. Jeho jméno v překladu znamená ten, který zhromažďuje, takže i ta hudba vlastně v jeho podání zhromažďovala lidi k bohoslužbě a k uctívání Pána Boha. Spolu s Davidem to byl autor předpisů a pravidel, jak má být Bůh uctíván a jak mají vypadat chvály ve svatyni. Takže to mělo i svá pravidla. Nebylo to jenom tak nějaké prostě libovolné brnkání. A dokonce o staletí později se potom k tomuhle vzoru Izraelité vraceli a podle něj se řídili. Když v Izraeli nastalo nějaké duchovní probuzení a přišel zbožný král. A když se dívali na ten vzor, jak to teda má vypadat? Píše se dokonce o takzvaných Asafových synech, kteří byli odděleni pro službu zpěvu a hudby ve svatyni. A tito Asafovi synové byli součástí každého národního oživení v Izraeli, když se Izraelité vrátili zpět k uctívání pravého Boha.
buď to byli teda doslova Azafovi potomci, nebo to byla jakási azafovská škola zpěvu a hudby, tedy zpěváci a umělci, kteří měli Azafa jako svůj vzor a vlastně navazovali na jeho odkaz. Na něj se odvolávali jako na svého mistra. Těžko říct. Možná obojí. Tedy Azaf, tenhle člověk, byl ve své době pojem. Byl známý, ctěný a uznávaný umělec. Měl doslova dar od Boha a taky tímto darem Boha chválil a uctíval. Možná taková persona, co týče zpěvu, jako v Česku Karel Gott? Nebo nevím, někdo další, kdo je velice známý. A nejen, že byl úžasný umělec, ale on je také nazýván vidoucím, to znamená prorokem, který prorokoval. To je něco úžasného. Nadaný umělec, který ještě k tomu má dar proroctví. Pro mě osobně teda úplně ideální kombinace. Já miluju hudbu, miluju zpěv a navíc jsem kazatel a tak bych chtěl mít taky dar proroctví a být vidoucím. Tohle Azaf byl. Azaf byl persona. Uznávaná, ctěná, milovaná, populární. To byl on. A jednoho dne, když Azaf opět vede chvály v chrámu, představme si to, to je imaginární situace, ale představme si to, vychází z reálných podkladů. Jednoho dne Azaf opět vede ty chvály v chrámu, ve svatyni, tehdy ještě nebyl postaven chrám, kamenný zděný chrám, a oznámí, že složil novou chválu, novou píseň. A ta píseň se nám dochovala jako žalm číslo 73. Chci vás upozornit předem, že budou tři vstupy v tomhle kázání, kdy se můžete taky zapojit. Zkusit teda nachystat papír a propisku, nebo si vytáhni mobil a nějaký poznámkový blok, poznámky. A zkus se potom zapojit ve třech momentech, když tě vyzvu ke konkrétním věcem. Takže Azaf složil novou píseň, ta se nám dochovala v podobě žalmu 73. A on teďka začíná zpívat a poslouchejte ta slova. První verš. Žalm 73, první verš. Jak je Bůh dobrý k Izraeli, k lidem čistého srdce. A my bychom řekli spolu, nebo zpívali spolu s Azafem, jo, to je pravda, amen. To je očekávaný začátek, co jiného by takový člověk mohl taky zpívat. Ale pak přichází druhý verš. A on zpívá dál. Ale já, mé nohy málem uklouzly, mé kroky téměř klopítly. Začíná ale. Bůh je dobrý k Izraeli, ale já. Najednou tady vidíme nějaký rozpor s tím úvodním výrokem, nějaké napětí. A přichází naprosto nečekaný obrat a výrok, podle kterého je pojmenováno dnešní kázání. Málem jsem uklouzl, ale já. Jak je to možné? Co se stalo? Takový člověk jako Azaf. Představte si, že to zpívá, teďka najednou ten šum v tom davu. Cože? Co? Azaf? Jo, to je divné. Vemte si hypoteticky, kdybyste vzali na tenhle ten worship nějakého člověka, kterého byste chtěli přivést Pánu Bohu a povzbudit ho ve víře. A tady prostě ten úžasný umělec, který chválí Boha celým svým životem a je to persona všemi uctívaná, tak říká, ho zpívá, málem jsem uklouzl. Byl by na té bohoslužbě povzbuzený ve víře. A pak verše 3 až 9 a 11, 12, verše 3 až 9. On zpívá dál a
teď se vám možná na té bohoslužbě začnou prostě trochu jakoby ježit vlasy na hlavě. Neboť jsem záviděl namyšleným, když jsem viděl, jak se daří ničemu. Vždyť nejsou spoutání, aby směřovali k smrti. Jejich tělo je tučné. Lidské trápení se jim jich netýká. Nebývají postiženi jako ostatní. A tak je pícha jejich náhrdelníkem, násilí je halí do, jako oděv. Jejich oči vystupují z tuku, ukazuje se smýšlení jejich srdce, posmívají se, mluví ve zlém, ve své povýšenosti promlouvají o útlaku. Svými ústy směřují proti nebesům a jejich jazyk prochází zemi. Fíha. A Safe, nespletl jsi trošku písničku? Není to nějaká... šuplíkovka, kterou si chtěl nechat schovanou. A potom 10. až 12. jeho lid se proto hrne za nimi. Řeči o hojnosti lačně hltají, když jim říkají, co pak Bůh něco ví, má snad nejvyšší o něčem ponětí. Nuže, takto se mají ničemní, ve stálem pohodlí kupí bohatství. Přátelé, tak to je šok. Vemte si, že jdete na bohoslužbu, kde má být v písni oslavován Hospodin, a místo toho tam jsou vlastně oslavováni tihleti bezbožní lidé, protože nakonec říká, ti se mají tak strašně dobře. Ti si dělají, co chtějí. Nic jim nechybí. Nic se jim neděje špatného. To je docela nášup. Ale Azaf, ten tady popisuje napětí každodenního pohledu na to, jak se těm bezbožným daří. Jak je to možné? Už jsi někdy byl v takovém stavu? Měl jsi už někdy takový pohled? Že ti bezbožní se ale mají dobře. Jestli mi to stojí za to vůbec žít jinak. Vidím, že to vychází. Daří se jim, jsou bezstarostní. Plní si svoje cíle. Hrabou majetek. Užívají si život. Přeč nemají se dobře? A ve 13. verši říká, já ale chovám své srdce v čistotě. Ruce si myjí v nevinnosti zbytečně. Je to k ničemu. Marnost. On sám pochybuje. Zpívá pochybnost o vlastním zbožném způsobu života. Spochybňuje, jestli to vůbec něčemu je. Jím se tak dobře daří a mají všeho dost. A já? A já ti řeknu, co já. Já ti ve 14. verši zaspívám, že stíhán jsem ranami celý den, ráno mě čeká další trest. Takže zatímco jim se daří, tak já ve svém zbožném způsobu života jsem stíhán ranami celý den, ráno mě čeká další trest. Tak přátelé, to je slušná deprese, toto. Denně dostávám rány, denně dostávám přes prsty. Tohle snad ani není snaha o objektivní popis situace a pohled na jeho život a na život obecně. Jako spíš touha vylít si srdce. Dostat ze sebe ty emoce pryč. Ven. Oni nemají, všimněte si, on zpívá, oni nemají nikdy starosti. A já? Já naopak denně dostávám rány, dostávám přes prsty. Oni nikdy, já pořád. Pěkně nám to vyhrotil. Takové to mně se vůbec nic nedaří. I když to není pravda. Ale na tom nesejde, protože ten člověk si tak opravdu cítí, on to tak vnímá. A málem uklouzl. V 15. verši vrcholí to vnitřní napětí Azafa. Kdybych řekl, budu mluvit jako oni, byl bych nevěrný pokolení tvých synů.
On má v sobě vnitřní napětí. Kdybych jednal a mluvil jako oni, udělal bych něco špatného, zpronevěřil bych se. Už si to zažil někdy, dětě něco lákalo, říkal si, já bych nejradši žil takový život. Prostě na to všechno se vykašlal, ale víš uvnitř sebe, že by se s ničemu zpronevěřil, nemůžeš. Že by si zapřel to, kým jsi a čemu jsi byl povolaný. Něco mi brání přijmout jejich vidění světa, ale na druhou stranu je to pokušení tak velké. Prožil jsi to už někdy? Znáš tohle dilema? Nebo to právě teď prožíváš, když tu sedíš před obrazovkou v teple domova? Nebo ti přijde, že tohle kázání je zbytečné? Že teď přece, co, tak Azaf, no, tak měl nějakou slabší chvilku a to se stává málo kdy. Možná, když najdeme princip tady v tom, co Azaf zpívá, zjistíme, že to není jenom o tom, že všichni jako věřící lidé závidíme prostě těm nevěřícím a vlastně zuby nechty se držíme, abychom nežili život jako oni. Ale ten obecný princip zní, že v životě člověka jsou otázky a oblasti, které ho trápí a mají tendenci odvádět od Pána Boha. U Azafa to bylo tohle, záviděl bezbožným. Zdálo se mu, že se mu daří lépe. Možná tobě se to nezdá. Ale teďka mám pro tebe první aktivitu, první možnost se zapojit. První zásadní otázku. Co konkrétně je tvá kluzká plocha, po které tvá noha tak nebezpečně klouže ke kraji propasti? Co je tvou kluzkou plochou? Tedy co konkrétně tebe láká a vzdaluje od Boha? Máš něco takového ve svém životě? Nebo to není problém pro věřící lidi, je Azaf sám? Ale pak mi řekni, proč teda tolik lidí a zvlášť mladých odchází od Boha, pokud tohle není realita jejich životu, našich životů. Pokud se to stalo člověku, jako byl Azaf, prorok, který chválil Boha ve svatyni hudbou, tak nám se to vyhýbá. Nás se to netýká. V čem se skrývá tvoje frustrace? Co ti chybí a zdá se ti, že ve světě to lidé mají? Závidíš jim něco? Ne každý musí mít tento problém. Samozřejmě. Pokud tento problém není tvůj, máš teďka chvilku odpočinek, pauzu, anebo můžeš přemýšlet o lidech, které máš třeba rád a u nich vidíš, že tento problém mají, že závidí bezbožným, závidí lidem, kteří nechodí s Bohem a žijí světský život. A pro tebe, který si uvědomuje, že něco takového tě může lákat, je to tvoje kluzká plocha, pak tady mám některé návrhy, co to může být, ale ty sám si napiš. Tak jen pro inspiraci. Tvou kluzkou plochou může být tvůj partner, nevěřící, neduchovní. Může být, odvádí tě od Boha. Může to být tvé studium a třeba nepoctivý přístup tvých spolužáků a studentů a říkáš si, tyjo, stojí mi to za to být poctivý, když tam ti nepoctivci vždycky prostě to nějak uhrajou a mají to mnohem jednodušší, já se tady trápím. Nebo naopak v práci, když už jsi zapojen do pracovního procesu a říkáš si, tyjo, plno těch podnikatelů, kteří prostě využívají korupci a prostě hromadí ty miliony a dělají různé daňové úniky a podvody, těm se daří a co já zbytečně tady prostě si vedu poctivě to své účetnictví nebo zbytečně tady neokrádám firmu. A mohl bych. Možná tě od Boha oddalují a jsou tou kluzkou plochou tví nevěřící přátelé. Komunita, že chceš mít komunitu, kde budu patřit a budu přijímaný, ale zároveň víš, že to se neslučuje s Bohem. Buď je nemáš a chceš je mít, a tak bys dělal všechno pro to, aby jsi měl i sklouzl od Pána Boha. Nebo máš a nechceš o tyto lidi přijít. Nechceš před nimi vypadat blbě. Nebo máš možná prožíváš jako kluzkou plochu,
nespokojenost se svým vzhledem, nebo celkově jak ti vnímají lidé, chtěl bys být inteligentnější, chtěl bys za sebe zapracovat, abys prostě něco dokázal. Závidíš druhým lidem, kteří neposlouchají Boha, jejich volnost, že nic neomezuje. Závidíš jim realizaci jejich snů, že dávají, podřizují všechno kariéře, bohatství, že tvůj kamarád nebo známý se prostě vypracoval v ikonu, v showbiznise, cokoliv. Nebo závidíš, že mají vliv. Nebo naopak bys chtěl žít bohemský život, užívat si života plnými doušky, ochutnat všechno, co nabízí. To tě může lákat. Nebo cokoliv dalšího, dosaď si tam, to jsou jenom návrhy, co mě tak napadly. A nebo naopak je pro tebe třeba kluskou plochou, na které ujíždí tvá noha z cesty k Pánu Bohu, to je vlastní utrpení, které prožíváš, nebo prožívá tvá rodina, nebo utrpení druhých, na kterých ti záleží, tvých přátel. Pokud třeba neprožíváš těžkosti jen ve svém vlastním životě, kolikrát je těžší vidět druhého člověka, jak trpí, než sám nést utrpení. Napiš si, co je tvou kluskou plochou. Dokážeš se s Azafem stotožnit? Rozumíš jeho pocitům? Klidně si tohle nechej potom na přemýšlenější pokázání. Napiš si jenom otázku, co mě odvádí od Boha, co je mou kluskou plochou, a doplň si to třeba v klidu odpoledne nebo večer, až budeš sám, až si to promodlíš. Budeme pokračovat dále v písni Azafa, který zpívá, krásně zpívá, co se týče melodie, akorát ta slova nejsou úplně to, co bychom čekali. Tak budeme číst 16. verš. Azaf vyznává, když jsem přemýšlel, jak to pochopit, připadalo mi to obtížné. A já se tě ptám, souhlasíš s ním? Tenhle výrok kolikrát není potřeba rozebírat. Prostě s ním většinou souhlasím. Je to těžké pochopit. Na jedné straně zaslíbení Božího požehnání, na druhé straně prostě ten nesoulad. Je to pro mě těžké pochopit. Ale přichází bod zlomu. V 17. verši. Až když jsem vstoupil do Božích svatyní. Až když jsem vstoupil kam? Až když jsem vstoupil do Božích svatyní, něco se stalo. Pochopil jsem jejich konec. Co jsem pochopil? Konec těch, kterým závidím. Až když jsem vstoupil do Božích svatyní, díky tomuhle prožitku, díky tomuhle momentu, že vstoupil do Boží svatyně, Azaf na začátku písně může zpívat, že pouze málem jsem uklouzl. Skoro. Ale nic mě zastavilo. Tohle je ten bod. Málem jsem uklouzl. Zatímco snad každý z nás, kteří teďka čteme tento žalm, by musel říct nemálem. Ale uklouzl jsem. Ne málo, ale pořádně. Ve svých myšlenkách, kolikrát ve svých slovech a někdy dokonce ve svých činech. Pořádně jsem to zvoral. Odešel jsem. Uklouzl jsem. Zapřel jsem. V čem je ten rozdíl mezi námi a Azafem? Azaf vstoupil do svatyně. A svatyně je ve Starém zákoně místo Boží přítomnosti. On vstoupil do Boží blízkosti, do Boží přítomnosti, vyhledal Boha. Jemu se zdálo těžké to pochopit, jak si říkal, no jak bych to asi tak mohl pochopit? No tak podívám se na Google, no tam to asi jako mi to moc nepomůže, tak přečtu si nějakou chytrou knížku, zeptám se kamarádu. Možná ti všichni jsou zmatení podobně jako já.
A tak si řekl, půjdu Bohu. Půjdu do jeho blízkosti, do jeho přítomnosti a tam to zkusí pochopit. Řeknu mu, já na tom jsem, protože jako málem jsem uklouzl od něj. A pokud se něco nezmění, tak uklouznu. Zatímco často my, když vidíme to pokušení, jsme na té kluzké ploše, tak místo, abychom přišli do svatyně, místo, abychom přišli do Boží blízkosti, tak sklouzáváme pryč, pryč od Pána Boha. Pryč tam tím směrem, kam nás láká a vede naše pokušení. Takže to je opačný pohyb. Azáf ten šel do Boží přítomnosti a my naopak sklouzáváme za svým hříchem, za svým pokušením. Ať už jsme si řekli, že to je cokoliv. A Azáf díky vstupu do Boží přítomnosti pochopil, jak si věci doopravdy mají. Bůh mu ukázal svůj pohled na ty lidi, o kterých si myslel, že žijí skvělý život bez Boha. A on to od 18. do 20. verše vyznává, když pochopil jejich konec, tak jaký je jejich konec? Ano, postaví že na kluzká místa, nechá že padnout do klamu. Jaký děs vyvolají, když náhle zmizí zahynou hrůzou. Panovníku, až se vzbudíš, pohrdneš jejich přeludem jako snem po procitnutí. Přátelé, my dobře víme, že když se odhrne taková ta vyparáděná opona světského života, tak zákulisí, tam, kde už se nehraje to divadlo, na to, jak je všechno super, tak tam je hodně bolesti, hodně prázdnoty, hodně bezvýznamnosti. Tam je hodně depresí, tam je hodně rozbitých vztahů. Tam je hodně všeho, co nechceš prožít. Někdy lidé vypadají úžasně na sociálních sítích, dávají skvělé fotky, vysmáte, Instagram, dokonalý Instagram. Ale zasne obrazovka a jejich život je prázdný. A ty jenom vidíš tu obrazovku toho Instagramu, ten jejich profil, projíždíš se, říkáš si, no to je život. Kdybych měl taky takový život. Utíkej do Boží přítomnosti, aby ti Pán Bůh otevřel oči. Uvidíš zákulisí. On ti dá pochopit skrze Ducha Svatého, že to není to, co hledáš ve svém životě. To je jenom slepá ulice. Slepá ulička, ve které většina tohohle světa vězí a fotí si v ní ta nejlepší selfiečka, aby to vypadalo, že si mají skvěle. Ale to nic neřeší. Pochopil jsem jejich konec. A když to pochopil, víte, co vyznává? Ve 21. a 22. verši mě se to moc líbí, co říká, nebo co zpívá. 21. a 22. verš. Když bylo mé srdce zahořklé, když se jitřilo mé nitro a on toto prožíval. Vemte si, Boží služebník, duchovní člověk, vedoucí chval ve svatyni, vidoucí, tedy prorok. A on říká, mé srdce bylo zahořklé. Jítřilo se mé nitro, prožíval jsem bolest, tohle mě trápilo. Tohle není jenom nějak jakoby vyfabrikovaná píseň, že jsem prostě měl něco složit, tak jsem složil nějaký hit. To je moje zkušenost. Tak když jsem takhle přišel do té tvojí přítomnosti, tak všimněte si, 22. verš, mi se to moc líbí. Byl jsem tupý a nechápavý, byl jsem před tebou jako hovátko. A on to napíše asi moc hezky, protože je to píseň pro Pána Boha, že jo? A celkově je to nějaké umělecké dílo, tak napíše, byl jsem hovátko, ale doslova, víte, co pochopil? Že byl před Bohem, tak říkajíc, za vola. Já jsem byl hloupý, jak ten vůl. Byl jsem za vola. Byl jsem tupé hovado. Omlouvám se za ten výraz, ale toto to vlastně znamená. My samozřejmě čteme, byl jsem hovátko, to je tak roztomilé, že? Takové.
Byl jsem hloupý. Když se na ně Bože tehdy díval, musel to být politováníhodný pohled. Pohled na to, jak jsem nechápavý a jak si myslím, že rozumím životu. Jak jsem si myslel, že bez tebe by ten život snad mohl být lepší než s tebou, když jsem projížděl ten Instagram celebrit, které rád sleduju, když jsem si projížděl videa mojich oblíbených youtuberů, kteří jsou prostě v žebříčku někde na vysokých místech vůbec ve sledovanosti toho YouTube. Když jsem se díval na ty seriály, co tak rád sleduju večer, a viděl jsem ty vymyšlené životní příběhy. Když jsem nevím co viděl, nevím koho viděl, své přátelé, své kamarády, jsem si myslel, že tomu rozumím a že oni se mají tak dobře. Bože, já jsem před tobou byl za vola. Protože jsem viděl jenom to divadlo před oponou, ale neviděl jsem zákulisí. A nepochopil, nechápal jsem konec, kam to vede. Víte, ale je úžasné, že máme naprosto fantastického Boha. Máme dokonalého Boha. Protože Bůh Azafem nepohrdl. A nepohrdá ani tebou. On se mu nevysmál a nevysmívá se ani tobě. On se ho nezbavil a nezbavuje se ani tebe. Jen proto, že máme takovouhle duchovní a možná i životní krizi. On naopak touží ti otevřít oči. Abys viděl realitu. Duchovní realitu, věčnou realitu. On tě má rád i přesto. Mě má rád i přesto, jak jsem nechápavý. Jak jsem zaslepený. Jak jsem omezený. A ve 23. a 24. verši vyznává Azaf: nicméně jsem stále u tebe. Jsem hovado. Tupé hovado, hovátko. Nicméně moje štěstí je, že jsem stále u tebe. To je moje záchrana. Uchopil jsi mě za pravici, povedeš mě podle svého úradku a pak mě přijmeš do slávy. Jsem stále s tebou, můj pane. To je naprosto klíčové. Jsi stále s ním? Navzdory tomu všemu zůstáváš stále s ním, abys chápal. Druhý vstup a druhá možnost pro tebe se zapojit a něco víc z tohohle kázání ještě vytěžit. Napiš si, jestli je něco, co ti brání vejít do Boží blízkosti, do Boží přítomnosti, do Boží svatyně. Už jsme si pojmenovali už jsi pojmenoval tvoji kluskou plochu. Co tě láká? Teď si zkus pojmenovat, co ti brání, kromě tohohle, ještě si něco, vstoupit, vydat se do Boží blízkosti. Co ti brání být stále s ním? Jsou to vztahy? Jsou to přátelé? Trávení tvého volného času? Televize, hry, internet, seriály. Ty víš, jak trávíš svůj volný čas. Jsou to tvé koníčky? Je to mnoho práce? Že nemáš čas? Co to může být? Je to nějaká tvoje vnitřní nechuť? Že bys možná i ten čas měl, ale si ti prostě nechce. Nebo příliš mnoho aktivit, byť třeba i dobrý, jsem zapojený v mnoha projektech, vlastně dělám bohulibou práci, ale dělám jim bez něho. Mě to vlastně odvádí od toho, brání mi to být stále s ním, protože pořád něco dělám. Máš hodně starosti s rodinou, s výchovou dětí, se zabezpečením příjmu a ty víš, co prožíváš. Co z toho ti může bránit? Abych byl i v tomhletom osobní a přispěl svojí troškou, někdy mi přijde, že jsem pro některé trošku nesrozumitelný, protože řeknu, hele, já prostě tohle to nedělám, nebo tamto nedělám, nebo naopak tohle to dělám a lidé to nechápou a říkají, no tak proč, to je nějaký, jakoby, jak se to říká,
takový jako až moc konzervativní, ne? Přece tak přece na tom sledování těch seriálů přece není nic špatného, nebo na poslouchání světské hudby není nic špatného. A to jsme už trošku nakousli v tom křesťanském životním stylu. Ale nejde o to, že by to bylo nutně špatné, ale ani se nechci nějak vyhraňovat a dělat lepší než ostatní, vůbec ne, ale jenom jsem si prostě tady tohleto s Asafem potřeboval definovat, co mi brání být stále s ním. A kdykoliv potom v životě přijdu na to, co mi může bránit, kdykoliv vnímám, že po tomhle tom vůbec mi do té Boží svatyně nechce, do té jeho přítomnosti, nejradši by šel opačným směrem, tak řeknu, Pane Bože, prosím, pomoct mi to překonat, protože to mám fakt rád, ale teď se musím rozhodnout. To je ten důvod. Nic jiného zatím není, jinak bych dělal spoustu věcí, které jsem vždycky měl rád, ale které mě od Boha odváděly, obránily být stále s ním, a naopak bych nedělal spoustu věcí, které mi pomáhají být s ním. Pokud ale chceš mít správný pohled na svůj život i život ostatních, je podle Asafa naprosto klíčové vstoupit do Boží přítomnosti. Tak si zkus sepsat, co ti v tom brání. Pravidelně přicházet do jeho přítomnosti. Opět můžeš s pokázáním, až budeš mít klid. A tak se blížíme k závěru celé písně. Když vyznává Asaf na konci ve 25. verši, koho mám na nebesích? A jsem-li s tebou, nemám na zemi zalíbení. Přátelé, to je úžasné vyznání. Na zemi nemám zalíbení? Co se to s ním stalo? Když ještě před chvilkou říkal, jak prostě to vypadá všechno skvěle na té zemi. U těch, kteří žijí bez Boha. Jak by málem uklouzl, jako to tam táhlo. A teďka řekne, to už mě nebere. On říká, když jsem totiž s tebou, tak mám mnohem víc, než mi kdy kdo může na téhle zemi dát. V Boží blízkosti člověk žije tak naplněný život, jako by neměl, ani kdyby získal celý svět a ten mu ležel u nohou. Plno takových lidí, kteří celý svět získali a celý svět jim leží u nohou, doma usínají prázdní. A tak kolikrát si musí dávat různé drogy a stimulační látky, aby se cítili dobře. Přitom jim celý svět leží u nohou. Oni nemají tu Boží blízkost. Oni nemají ten úzký vztah s ním. Bůh, když si s Bohem, on otvírá oči, ukazuje nové obzory, ukazuje ti své plány pro tvůj život, vede tě tam, kam by ses sám nikdy nevydal. Sám to teďka prožívám. Přesně tuhle poslední větu. Vede tě tam, kam by se sám nikdy nevydal. Možná brzy už se ukáže, co to je. A tak ve 28. verši Asaf zakončuje a vyznává. Poslouchej dobře. Co se mě týče? Nevím, jak vy, ale vím, jak já. Co se mě týče, Boží blízkost je pro mě dobrá. Učinil jsem si útočiště v panovníku Hospodinu, abych vyprávěl o celém tvém díle. Já vyznávám, že Boží blízkost je pro mě dobrá. Já to vyznávám spolu s Asafem. Boží blízkost je pro mě dobrá. Tak jako každý den musíme čelit tomu pokušení závidět bezbožným alebo jakékoliv jiné kluzké ploše, tak je potřeba i každý den aktivně vstupovat do té Boží svatyně, udělat si z něho útočiště, udělat si z něho svůj hrad, svůj tvrz, kam na mě to pokušení nemůže, kde jsem ukrytý před tím a mám všeho dost a jsem radostný ze společenství s ním. Najít si tu svou chvíli ticha. Chvíli, kdy si můžu číst Bibli. Jinou duchovní literaturu.
kdy se můžu modlit, kdy můžu pěstovat vztah s Bohem, kdy můžu mu děkovat, kdy mi Bůh může otvírat oči, abych potom viděl realitu. A aby ta kluzká plocha přestala být tak kluzká. A možná taky chvíli na to, nebo období, kdy si dám od něčeho půst, nebo možná spíš určitě, od někoho, od něčeho, abych víc viděl, co to znamená Boží blízkost. Už jsi zdefinoval svou kluzkou plochu, nebo tě to možná ještě čeká. Taky jsi zdefinoval, co ti brání přijít do Boží přítomnosti a trávit čas v jeho blízkosti. A na konci tohohle kázání snad i toužíš zakoušet v životě právě tu Boží přítomnost, protože Duch Svatý tě teďka usvědčuje a naplňuje tě radosti z toho, že Boží přítomnost to je něco úžasného, to chci taky zažívat. Možná to už zažívá, že to je dobře, nejsou všichni prostě takhle zrovna v krizi. Díky Bohu za to. Chci tě povzbudit, aby si vytrval a prohluboval tuhle svou zkušenost a byl bys inspirací a požehnáním pro druhé lidi, aby viděli, jak to vypadá takový člověk. Jak vypadá člověk, který je v Boží blízkosti. Potřebujeme co nejvíc takových lidí. Takových není nikdy dost v církvi a v tomto světě. Lidé potřebují vidět takové. Ale možná si právě ten, který touží něco podobného prožít. Jenže víš co, touha je dobrý začátek, ale špatný konec. Je dobré začít touhou, ale nespokoj se s tím, že taky touhou skončíš. A tak tě zvu, napiš si, co bys chtěl ve svém životě změnit, nebo co musíš ve svém životě změnit. Na co jsi přišel? Něco ubrat, něco přidat. Něco úplně vypustit, nebo úplně něco nového začít dělat, co konkrétně teďka bys chtěl změnit. Je něco takového. Můžeš si to napsat v principech obecně, jo? Měl bych více času trávit s Bohem. Nebo měl bych méně času trávit, nevím čím, co zrovna máš. Na mysli, co tě odvádí od Boha. Ale platí, že čím konkrétnější cíl si napíšeš a pojmenuješ, tím uchopitelnější to pro tebe bude, aby si tím něco dělal. Napíš si klidně něco na první pohled malého, ale něco, co budeš ochotný pak splnit a třeba dělat každý den. Malé krůčky. Přátelé, chci končit 28. veršem, znovu zopakovat vyznání Azafa. Vzpomínáte si, jak začal píseň? Hospodin je dobrý k Izraeli, ale já jsem málem uklouzl, když jsem viděl toto všechno. Ale on končí, jak úžasný konec. Co se mě týče, Boží blízkost je pro mě dobrá. Učinil jsem si útočiště v panovníku Hospodinu, abych vyprávěl o celém tvém díle. Ať je to i tvoje zkušenost, ať je to moje zkušenost. Ať to je naše vyznání, ať to můžeme zpívat. Ať si to můžeme spolu s ním zaspívat v nebi, tenhle závěrečný text. Dáme tomu nějakou dobrou melodii. Co se mě týče, tvoje blízkost je pro mě dobrá. Učinil jsem si útočiště v tobě. Tak bych rád uzavřel tohle naše téma, málem jsem uklouzl. Přál bych si, až se spolu zase budeme někdy bavit. O různých věcech života. Co prožíváme, co jsme prožívali. Jak si máme. Tak abychom si mohli vzájemně říct, víš, tehdy a tehdy jsem málem uklouzl. Prožíval jsem ty a ty boje. Ale díky Bohu, to bylo jenom málem. Možná jsem uklouzl v nějakých konkrétních bitvách, ale v celé válce jsem neuklouzl a já jsem naopak se přimkl k Pánu Bohu. A můj život je s ním. A on mi odpustil mé hříchy, mé chyby. To je za mnou. Ale teď jsem s ním. Kéž tomu
pomůže. A Pán Bůh si použije i tohle kázání, tohle zamyšlení. Ať Pán Bůh postaví tvou nohu na pevnou skálu, která není kluzká, ale na které budeš pevně stát, protože On je tou skálou. A v Jeho blízkosti není nic, co by tě mohlo rozdrtit. Amen. Náš Pane, ti chci děkovat za úžasný text Žalmu 73. za to tak osobní vyznání Azafa. Ti chci děkovat za to, že Bible není vyumělkovaná, není cenzurovaná. Že se to nepíše jenom o ideálních věcech, ale že i ti tví lidé tam vyznávají své pády, svá hluchá místa, své krize. Že to byly lidé jako my tady a že ty jsi s nimi pracoval a že ty jsi s ním dal poznat. A Pane, ty vidíš, co jsou naše kluzké plochy. Ty vidíš každého z nás, každého, kdo teďka poslouchá, jak daleko nebo blízko je ta noha, která klouže. Jak daleko nebo blízko je od propasti, do které chce Satan, aby sklouzla. Prosím, zastav. Zastav tenhle proces. Přiveď nás do své blízkosti. A dej nám prožít to procitnutí, to prohlédnutí, to pochopení. Dej nám prožít tvou lásku. Dej nám zakusit něco z té krásy, kterou nabízíš. A my se těšíme, že tahle blízkost, kterou teďka tak těžce pěstujeme v tomhle světě, který tomu vůbec nepřeje, takže ta blízkost se jednou stane dokonalou blízkostí, když budeme před tvým trůnem. A možná budeme zpívat i tuhletu píseň, že jsme málem uklouzli, ale ty jsi nás zachránil. Do tvých rukou, Pane, odevzdávám naše sbory. Tvé sbory. Tvé křesťanské rodiny. Adventistické rodiny. Tvoji mládež. Prosíme o duchovní probuzení a reformaci v našich životech. Zvlášť to zvláštní době, ve které žijeme. Ať je tvé jméno v nás vyvýšené a oslavené. Modlíme se v Ježíšově jménu. Amen. Je lepší jeden den v nádvoří tvém, nežli tisíc dnů jinde strávené. Raději chci stát před prahem tvým, nežli být ve stanech své volných. Ty jsi Hospodin, skála a štít, k tobě utíká, chtěl bych se tam skrýt. Schováš ve zlý den, budu mít útočiště v chrámu tvém. Ve tvém domě, Pane, hledám sílu svou, dej mi prosím najít cestu za tebou. Ty jsi Hospodin, proč bych se tě bál, k tobě utíkám, tebe hledám dál. Ty mne schováš bez lípen, budu mít útočiště v chrámu tvém. Prosím najít cestu za tebou. Ve tvém domě, Pane, hledám sílu.
je lepší jeden den v nádvoří tvém, nežli tisíc dnů jinde strávené. Raději chci stát před prahem tvým, nežli být ve stanech